Dobrý den, dovolte mi, abych se krátce představil. Mé jméno je Lubomír Hanuš a rád bych vám oznámil, že v těchto dnech otvírám pro vás kancelář v Milovicích. Kancelář, kde se můžete na mě obrátit, pokud budete chtít poradit s hypotékou, se stavebním spořením, s úvěrem, třeba na auto, spotřebitelským úvěrem, pokud budete chtít poradit s jakoukoliv smlouvou, kterou máte doma, s pojišťovnou, bankou, čímkoliv. Nenabízím produkty jenom jedné pojišťovny, nabízím vlastně všechny pojišťovny na českém trhu, spolupracuji s mnoha bankami, takže když budete chtít porovnat, jestli to, co máte, je opravdu výhodné, nebo pokud vám někde řeknou, že něco nejde, nebo to jde draho, zkuste se zastavit, rád vám poradím, rád se podívám, jestli pro vás najdu nějaké lepší řešení. Sedím poblíž Milovické pošty, takže mě určitě najdete. Zatím prosím dopředu zavolejte nebo napište e-mail, když se chcete zastavit, abych vás očekával. Těch příprav ještě je přede mnou hodně, takže by se mohlo stát, že mě nezastihnete. Když mě uvidíte sedět, zaklepejte, vstupte, rád vám věnuju část svého času. Naschledanou.